Do ringu předposlední borce. Do rohu červeného k zápasu s pořadovým číslem 9 právě teď nastupuje Tornike Puričamiašvili. Roh červený a já to nebudu zdržovat a pozvu i druhého obra do ringu, boxera, pro tento duel do rohu modrého. Dámy a pánové, přichází Martin Brzesky! Generál Kyslivek, náš patronek, pomáhá s vítězstvou a odstavuje. Zobrá těru, co je to po škole, kde my máme, lidi sa sami, chvíli skupaj. Dáme antasy, náš vědět a počešný pasy, od charakterní, ty vyjadáči, přes na svýka musí, kdo na kraji, na kusí, jeden už spá. Kdo pobědí, že tam ani je švápa, jeden už těmu, čo těla zápa, počo se skává, před náma je vatva. Tak to jsou oni. Oba borce dalšího zápasu už máme v ringu. V zápase s pořadovým číslem 9 v rámci Galvečenu. Tohle je box. Dámy a pánové, jejich krátké vizitky jsou následující. Roh červený a v něm Gruzínec, kterému je 33 let, měří 190 cm. V profiringu boxuje 9 let a jeho aktuální skóre zní 9 vítězství a 17 porážek. To je Tornike Puričamiašvili! Proti němu roh modrý a v něm, dámy a pánové, polský boxerský talent. Je mu 34 let, měří 188 cm. V profiringu je už 11 let a jeho aktuální skóre je více než úctyhodné. 9 zápasů, 9 vítězství, z toho 7 stylem KO. Dámy a pánové, Martin Brzesky! Tak to je souboj titánů, který uvidíme už tak, za malý okamžik zápas, a který bude rozhodovat jako ringový rozhodčí pan Bohumil Rikšlos. Čeká nás souboj vypsaný na 6x3 minuty. Super tíhy, 6x3 minuty. Oský boxer zatím. Pěkná přední rovná, dlouhá. Hezky tam otravuje. Gata, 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 gata
Tak to pěkné spotky od Martina. Tak Marcin zatím pohyblivější. Krásný zvedák od Martina. Tak, aho, teď krásný přední hák od Tornikeho. Ať si možná myslím, že to možná mohlo přijít i počítání, ale jestli nepřišlo předtím, tak rozhodně přichází teď. Tak a Tornike si půjde za ukončením. Posledních 10 vteřin prvního kola. Tak, máme tu další počítání. Tak a Marcina právě zachránil gong, takže má čas na odpočinek. Tak já nevím, jestli nám to v zpomalených záběrech ještě ukážou a byla to tam krásná kombinace, kdy Tornike promáchl přední hák, ale jak to promáchl, tak změnil směr a přišel tam druhý hák z druhé ruky a ten tam sedl jak prdel na hrnec. A Martin se nám tam skácel poprvé k zemi. Kde si teda možná myslím, že to mohlo být na počítání, ale nevím, jak z jakého úhlu to měl rozhodčí. Já jsem to teda viděl úplně přímo. Mě tam trošku zahoučil po úderu, ale každopádně trvalo to asi 5 vteřin a přišlo počítání, takže teď uvidíme, jestli se z toho Martin zpamatuje a nebo Tornike dokončí, co začal. Coach Sout. Hned v prvním kole jsme, dámy a pánové, viděli opakované počítání, tak uvidíme, co přinese kolo druhé. Tak jdeme do druhého kola. Давай, Tornike, egreve, agaruna, baga, sagaraperi, agaruna. Rodini, aruna, kadakhlebi, kadakhlebi. Vidi, kelo, vidi. Kadakhlebi, Tornike. Vidi, Tornike, vidi, vidi, vidi. Esi, sadi. Asti, vidi, kelo, vidi. Esi, dauši, dauši, davaj. Tvrdé údery, tvrdé spotky, střídej se s hlavou od Tornikeho. Tak Marcin teď vypadá, že se oklepal, nabral druhý dech a
snaží se zvrátit průběh zápasu ve svůj prospěch. Marcin se tam trošičku chytá, už na to byl dvakrát napomínán. No, dvakrát na to byl upozorněn. Napomínán ještě nebyl. Tak a máme to konec druhého kola. A tady to vypadá na zranění rohu gruzínském. A právě to tak bude. Gruzínský boxer si zranil ruku. A sundáváme rukavice. Máme to ukončení před limitem. Nečekané, ale je tu. Bitva super těžkých vah se nedočká dalšího kola, protože tu máme. Vítězem se tak stává polský Marcin Brzeský. Jen si počkáme ještě na Dámy a pánové, milí fanoušci boxu, přesně jak jsme předpokládali, sledovali jsme skutečně zajímavý zápas. Zápas, kde se to přelévalo z jedné strany na druhou a čekali jsme, že po dvou kolech se to bude přelévat dál, ale bohužel pro zranění gruzínského borce musel být zákaz ukončen a tak v tomto duelu se nakonec vítězem stává boxer z rohu modrého. Dámy a pánové, Marcin Brzeský!